No tak tohle chaba do Mhýte. 2936 metrů. Zmožený jako prasata, ještě máme půl hodinu do základu a při našem tempě to bude tak hodina. Tady je Cepelda. Dneska jsme vůbec nespali, pokud jsme přijeli a jeli jsme rovnou nahoru. Cepelda se kochá. Nahrávaš? Hej. Prečo? Prečo nie? Prečo hej? Tak teraz ešte nenahrávaj, až potom. Čo to je nahrávaj? Cepelda byl srát. Hej, hej. Ty si ešte nebol, však? Nie. Ty si viac vystaný. Tady převařujeme vodu, aby jsme měli na zítra co pít. Ešte naučí, ako mám do toho behnúť. No, srovnej si to na svoji postavu. Nech si na nohách trochu vůli, aby tam mohl se dostat v těch šusťákách nebo v čem. Tam půjdeš. No tak. No zkuš si to, běhni do toho. No teraz nie, lebo ja viem, že mi to bude dlho trvať. Ľadovec. Nic. Kamerujem. A hore pôjdeme. Dom. Super počasie. To asi vidno. Však. Vrchol domů. Natáčíš, fotíš? Natáčíme. V dálce Matterhorn. Neskutečná dřina, větší jsem nepoznal. Vrcholový kříž. Ještě tam ukazuje zase. No Lípek, jako se cítíš? Vyfuslej a ještě nevím, jak to půjde dolů. To nehovor do eteru takto. To je vrcholový kríž. Výška, vieme? Ukáž. 400 kg. To je 4400 a nějaký drobný. Ukazuje. Sorry, som neviem. Čo ma z toho bolia? No sa smeli, čo poviem Kidman. No ešte sa zasnú. Čo povieš Kidman? Čo bys povedal Kidman? Ty to nahrávaš. Vyliš mi vajca, máme voláke oteklé, dej mi na ně obkládek. Poď mi radši pomôcť toho.
Já ti jebu, já se z toho musím taky vyslíct. No, tak mě toč pičovinky a rob, co máš. Jsou 2 hodiny. Oh. Nahoru dolů nám to trvalo 12 hodin. To mě stačí 12 hodin. Já jsem otrok. No 12 hodin přesně. Jsou 2 hodiny. Nahoře jsme byli v 9:30. Od druhej sa čurakujem ako toto. Ale to by si dneska trhal rekordy, keby si išiel ešte dole sám. Vieš? Sestup zpátky do randy. Natáčaš či čo? Voles. Zavři svoje oči, Hano, rozvázalo se ti lano. Padej trochu doprava, pod námi jde výprava. Bůh, tentokrát to dobře dopadlo. Zahrála si jen turistům hrozné divadlo. Co bychom se báli na Prachovské skály. Dudlaj, dudlaj, dá. Pum, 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 do českého ráje. Cesta příjemná je. Dudlaj, dudlaj, dá. Je horolezčata, nelezte na skálu, co je hodně špičatá. Spadnete do písku a svou rodnou výzku nespatříte více. Dudlaj, dá. Neboj se, Polez, nepolez. Je mi podezřelé, Hano, že ti povolilo lano, že si něco vypila, málem si se zabila. Ach, příště než tě vezmu do věží, koukneš si do balónku, on tě prověří. Co bychom se báli na Prachovské skály. No. Dudlaj, dudlaj, dá. Už si nás roznáme. Do českého ráje, cesta příjemná je. Dudlaj, dudlaj, dá. Horolezci, horolezkyně, horolezčata, nelezte na skálu, co je hodně špičatá. Spadnete do písku a svou rodnou výzku nespatříte více. Dudlaj, dá. Polez, neboj se, nic to není. Nepolezu, já se bojím. Neboj se, polez. Nepolezu. Polez, nikdy. Polez, neboj se. Ne, já bych spát. Polez, prosím tě. Nepolezu. Horolezci, horolezkyně, horolezčata, nelezte na skálu, co je hodně špičatá. Spadnete do písku a svou rodnou výzku nespatříte více. Dudlaj, dá. Polez, prosím tě. Tak dobře. No vidíš. Polez. Zavři svoje oči, Hano, rozvázalo se ti lano. Padej trochu doprava, pod námi jde výprava. Bůh, tentokrát to dobře dopadlo. Zahrála si jen turistům hrozné divadlo. Co bychom se báli na Prachovské skály. Dudlaj, dudlaj, dá. Pum, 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 do českého ráje, cesta příjemná je. Dudlaj, dudlaj, dá. Je horolezčata, nelezte na skálu, co je hodně špičatá. Spadnete do písku a svou rodnou výzku nespatříte více. Dudlaj, dá. Neboj se, polez, nepolez. Je mi podezřelé, Hano, že ti povolilo lano, že si něco vypila, málem si se zabila. Ach, příště než tě vezmu do věží, koukneš si do balónku, on tě prověří. Co bychom se báli na Prachovské skály. Dudlaj, dudlaj, dá. Pum, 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 do českého ráje, cesta příjemná je. Dudlaj, dudlaj, dá. Pum, pum, pum. Horolezci, horolezkyně, horolezčata, nelezte na skálu, co je hodně špičatá. Spadnete do písku a svou rodnou výzku nespatříte více. Dudlaj, dá. Polez, neboj se, nic to není. Nepolezu, já se bojím. Neboj se, polez. Nepolezu. Polez.
hodně špičatá. Spadnete do písku a svou rodnou výzku nespatříte více dudlajda. Poles, prosím tě. Tak dobře. No vidíš. No vidíš a je po mně. Predstav si pohodový deň, keď nemáš žiadne negatívne stavy a všetky problémy pomaly odchádzajú z hlavy. Vtedy keď cítiš, že to napätie, čo v sebe dusíš, pomaly odchádza preč, len uvoľniť sa musíš. Skús to, aj keď niečo trápi ťa tak veľmi, že máš pocit, že to spáli ťa, tak ver mi, nesil to zbytočne, však máme iba jedny nervy. Keď na chvíľu vypustíš, tak uvidíš novými smermi. Poznáš tie stavy, keď ti zo všetkého pekne jebe. Kolem ní vede cesta. Urgent, call me back, thanks. Yes, no, okay. Z láhví vody nasranej v nějakým cizím městě, tak to bude celý týden na svatební cestě. Nechci vidět Eiffelovku z Týny katedrály, nemám smysl pro turismus, proč jsme se jen brali. Já chci domů hned, nebavěj mě ty kopávky na gondole jet, vidět z dálky lesu. Já chci domů hned, naložte mě do dodávky, smrtelně jsem zbled a už mi hrozí sesuv. Předčasně se vracím sám na hranicích pláču a hned vedle trpaslíků dám si rychlou tláču. A až někdo bude chtít pryč do světa zavíst tě, tak nech si radši poradit, je lepší zůstat na místě. Já chci domů hned, nebavěj mě ty kopávky na gondole jet, vidět z dálky Vesuv. Já chci domů hned, naložte mě do dodávky, smrtelně jsem zbled a už mi hrozí sesuv. Já chci domů hned, nebavěj mě ty kopávky na gondole jet, vidět z dálky Vesuv. Já chci domů hned, naložte mě do dodávky, smrtelně jsem zbled a už mi hrozí sesuv.
minulosť, kedy nejsme deti. Každý si musí zvykať, že sa komplikujú veci. Ber to zle, jak súčasť svojej cesty, ne jak bremeno. A mysli na všetky tie krásne veci, čo máš pred sebou. A nemaj stresy, občas potrebuješ vypnúť, tedy nechaj veci tak ako sú a proste vypni, môžeš jebať všetkých. Zajtra už tu možno nebudeš, tak nemaj depky. Buď rád, že si